Já. Dobrý den. Hello. Hello. Čau, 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 ahoj, ahoj. Samozřejmě, že tady jste do chvíli, nic jiného jsem od vás nečekal, čau, čau. Samozřejmě, <laughs> definitivně nic <laughs> nenastavujeme ještě, nebo něco také, my už jsme připraveni. <clears throat> určitě, určitě ne, já Už, se už, už, už můžu? Počkej, u vás je, je to tady. náročnější, no. U vás je to náročnější, vy tam potřebujete ty vaše alternativní identity, avatary, nebo co, místo webek prostě. Takže... identity. Ale predsa si, že Kelo bude mít webku, jisto. Já mám webku. Normálně vypravím no. svou úplně největší. Ty vado, okay. <laughs> tak to jsem zvědavej, no. Dobré. To jsem zvědavej. být. Můžu? No, můžeš. Můžou. Tak, tak, když tak řekněte, až to budu moc poslat do, do éteru, až, jo, jinak už streamujeme, jo. Minule jsme tady měli takový incident, že jeden účastník si myslel, já nevěděl, že si myslel, že ještě nestreamuju, tak tady jsem slovo na N, tak jenom pro tu říkám. Jakože to, slovo, to, slovo, hej. <laughs> jo, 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 prostě řekl, tak pojďme na to, slovo na N. Nice. Nímrod. Jo, můžeš zopakovat. Ale, ale v půdě. Ne, dobrý, to to já ještě, já plánu streamovat chvíli. Na tak jak chceš, tak my to potom ukončíme skôr. A dostal jsi za to něco? Jakože ban nebo tak? Ne, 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 já jsem ho odsoudil a všechno bylo v pohodě. on, se... omluvil a lidi mě nereportnuli. Myslím. A kdo, to byl? To je jako ruská ruleta. kdo to byl, no tak. Já ti dám hádanku, je to člověk, který to měl jako pozdrav ve svých videích na YouTube. Každý video. Já mu tak to vůbec to... ale... Já, já tam prostě pozdrav, každý video začínal, čus a slovo na N. Já jsem to chtěl už říct teďka. <laughs> um... Ježiši Kriste! Někdo mi píše bacha na gamera s tím N, what the okej, okay, dobrý, tak... <laughs> Láďa, nebo někdo taky? No, ne. Dobrý, tak, tak to, to tady na Twitchi nemají rádi, jenom byste věděli, já, už si tady jinak loguju. A myslíš že to slovičko na Ty vole, to by nedělej. <laughs> já to vypípnutí prostě úplně hrklo ve mě. wow. Kalo no, je taky vtipálek, co ti povím. Jo, daj větší. to je dobře, to dobře, ale tak to má být, tak to má být. Uvidíme, jestli vám bude to. do smíchu, až uvidíte dnešní otázky. No to mi teda <laughs> nebude. Počujem vás normálně 48 no, hodin už no. před týmto stresi, že co se bude dělat. No to stejně dopadne, takže vyhraje asi jako ten, kdo uhádne nejvíc těch svých, ne? No to jo, no a otázka, jestli ty, jestli ty jeho Neby budou vlastně jako dobrý otázky. Ta třetí téma, co tam vidím, ještě nehovorím, lebo vidím, že na streame to něje, i matematika. <laughs> jo. Kolko je jedna plus jedna? To bude 9. prvá otázka. <laughs> ale já, jo, ten kelo si To dobře dřív, no. je, To si tam dával kelo? Ne. <laughs> Myslím, že mi chovali webku, až jsem pochopil správně. Mm -hmm. ano, ano, přesně tak, přesně tak. Děkujem. Moc, moc, pěkný, jak je to interaktivní. Gamer tam nemá toho, toho mluvícího psa, ale tak to nevadí. Mám tam svoji profesionálně vyfocenou fotku, o co jako ne? <laughs> <laughs> uh, OK. Tak to pak jo. Dobře. Já, mě to funguje. Tak vypadá, si to tam můžu nechat. Pauzu si alerty, kdyby jste někdo podpořili, tak děkuju, děkuju, ale nechci, aby to do toho lezlo. A už si tady otevřu produkci. Franto, ty počítáš body dneska? Tranto. Dobře. Já, já se tě yeah, já Už jsem na streamu. Už jsem na streamu. Počítej mluvím, pořád ja. já nedostaneme hejt. Tak. A my to nevíme počítat, to jak funguje ta killovou webka. Asi jako... u každého výtubera, no. Webku. Normálně jsem zapnul webku a běžím. Teda sedím. Hmm, tak, tak aby to nelíknulo. Kdyby se cítil to <laughs> to bylo zrovna tady. <laughs> to Dobrá. Paní. Jako jo, bylo by to, no, bylo by to, ale Dobrý klíč, asi, klíč bylo asi... Kilo, je, to, je to něco, co už člověk prostě no, nevrátí kilo. zpátky, Ukaž no. No, už konečně. Okej, <laughs> <laughs> okej. Okay, okay. Uh, funguje? Jo, já vám to vysvětlím, já bych teda ještě chtěl poděkovat myšce, že to zorganizoval. A to je první trojce, který jsem vůbec já nemusel nic domlouvat, psát, než bych teda jako... nechtěl, když lidi odpovídají, tak je to úplně v pohodě, ale... Miška mi pomohla tady s těma třema klukama, to domluvila ona, takže jsem velice vděčný, vy jste kamarádi docela, natáčíte spolu, takže také mi tam bude absolutně skvělá. Mm -hmm. A jsem rád, že jste přišli, děkuji moc. Jsem Ale rád, tady my se víme i pohádat, víš o tom. No, no jako to proti je proti hlavně skvělý, aspoň to... bude drámo. Hlavně i já Jovo já se jsem. No jako jako, já se no, hádám, to... iba, keď mám pravdu, víš. <laughs> Tak to by ta hádka neměla trvat dlouho. No, a. No, dobré, vyprávaj, okay. počúvam. Já mám dvě hodiny dneska, takže v pohodě, v pohodě. No, já ale... tě vidím i v tom i v tom, tom, na té stránce tě vidím, je to. Je to No, čarovné. To, je, to je magie, co, ještě jsem tady s green screenem. To je takhle pěkně naprogramovaný. Pustý. No. Děkuji, děkuji, děkuji. Ještě jednou děkuji, že jste přišli. Je mi ctí vás tady mít. A tahle soutěž je, pokud znáte, riskuji, naprosto jednoduchá. Pokud neznáte, riskuji, tak vám to vysvětlím. Máme tady pět kategorií na obrazovce. Každá ta kategorie má pět otázek. Jsou tady ty otázky označené bodově podle toho, jak jsou těžký nebo ne. A uh, nej nejlepší je za jeden bod, nejtěžší je za deset bod. Občas to tak není, berte to tak, že prostě když tam máte lehkou otázku za deset, tak jste měli štěstí, je to tady trošičku RNG a funguje to tak, že vlastně jeden z vás začne se tím, kdo vlastně, vlastně vyberu podle reflexu, tak vybere nějakou otázku a v ten moment, co je vybraná ta otázka, třeba ano. nevím, Minecraft za pět, tak kdokoliv z vás do první zmáčne mezerník, na ní může odpovídat. Okay, to já to Co to udělá, když zmáčknete mezerník? Ano, ano, Javo se takhle rozsvítil a říká Javo exkluzivně odpovídá na taj tuto tu otázku, co se tam objeví. Aha, pokud zodpoví správně, dostane těch pět bodů. Pokud ty ale zodpoví špatně, tak těch pět bodů ztrácí. Proto se tomu říká pokoušej štěstí, protože tady tak nějak jako riskujete, jestli víte nebo ne. A zároveň, když se rozmýšlíte moc dlouho, tak zase riskujete, že někdo na to odpoví dřív než vy a vyžere vám to. Ehm, no, otázek. Ale mám dotaz. No. Ano. Co když to zamáčkne a pak bude prostě jako dlouho ticho? No tak když to zamáčkne, vody. tak by se měla, ob, uh, měla, by zaznít krátká časomíra, bude tam chvilku tichat čas a potom se to odpíská, takže když jako se tam bude dlouho rozmýšlet, tak automaticky jako mu to propadává. Má okay, okay, to, to nějak mám 10 na to. nevím. Jo, nějak tak, nějak tak by to mělo být, nějak tak by to mělo být. A <ký> Máte teda ještě, můžete jít v pravo nahoře u vašeho obrázku nebo webky, že tam máte tři takové ikonky. To jsou akční karty nebo nápovědy. První z nich je takový lehký troll face. To znamená, mm -hmm. že se mm -hmm. že předtím, než vyberete otázku na řadě zrovna, tak si můžete říct: Hele, já někoho potrolím a řeknu třeba, že gamer bude teďka odpovídat matematiku za 10, a gamer musí odpovědět na matematiku za 10. Buď to těch 10 bodů získá, anebo těch 10 bodů ztrácí. Nemůže si vzít žádnou nápovědu, aby se z toho zachránil. Je to pevně daný, je to takovej ortel. Druhá nápověda je úplně jednoduchá, to je prostě štít, ten si aktivujete, když odpovídáte a znamená to, že když odpovíte špatně, tak nestratíte body. A, a to můžeme už, aj, od... To, když jsem přihlásený, to... můžeme použít štít? Uh, ano, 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 když okay. jsi přihlášený a odpovídáš na otázku, tak použiješ štít, přesně tak, přesně tak, nemusíš okay. to nějak jako předem, prostě jenom když si nejsi jistý, tak použiješ štít a když to bude blbě, tak nestratíš body. A třetí je ten otazník, to je taky, když vlastně jste přihlášený a odpovídáte a je to čistě jenom to, že vezmete tu otázku, hodíte ji do prdele, a místo toho se tam objeví otázka, která se týká vás osobně, na vaše tělo takzvaně. Prdele. No. <laughs> ah, tak, dobra, tak, bo... len jedna, a dobré, otázka, Tyto jedna. Tyto paradné věcičky, ty se používají nějakou klávesovou, nebo jen povím, že hej, chcem troliť? Uh, můžu, to, chcem to, štít, to, to, to stačí říct, to stačí říct. Stačí se okay. přihlásit o slovo a já ti to takhle odfajfknu a donutím toho člověka daného Prostě... být po a ano. Okay. Já jsem jen zkoušel, či jo. to funguje. Ano, ano, funguje vždy. to i tobě. <laughs> ještě... Počkej, já si tady zkusím, jestli mi funguje ten reset. Jo. Dobrý, funguje. Gamer si taky může zmáčknout mezerník. <laughs> <Paráda>. <laughs> Let's go. No a poslední, co bych, co bych řekl, tak tohle je vlastně jedna polovina. Potom máme ještě pět z dalších kategorií potom co zodpovíte vlastně všechny otázky z této první poloviny. V tu dobu se vám akční karty vyresetují, aby to bylo víc dynamický, takže se nebojte je používat. Jo? Dobré. Někdy okay. Někrát se nám stane, že soutěž dojede a všichni ještě pořád svoje nápovědy mají. Některý. No, máte nějakou otázku ještě, nebo je to všechno jasný? Všechno jasné, pane. Všechno jasné. No tak skvělý, no tak já to oficiálně zahajuju, pouštím tým našich soutěží. Okay. Je to tady, další pokoušej štěstí začíná. Ano, klidně můžeš, nebude to vidět. Tak, vítám vás u dalšího dílu Pokoušej štěstí, dámy a pánové. Máme tady vážené Minecraft hosty, je to Gamer a jeho kamarádi Javo a Kelo. Já vás tady Auj. vítám, Moši, děkuji moc, že jste a, přišli. A čus, čus. Čau, čau, čau. Pravidla už znají, všechno se mi to vysvětlil, pokud je neznáte vy, zkuste se podívat na první díl této soutěže. A my už jdeme rovnou do akce. Nejdřív ale musíme zjistit, kdo vlastně z kluků bude začínat, takže je to zcela jednoduchý. Kdo první zmáčkne mezerdík, až řeknu teď, budete no moment, moment, ale to není fér toto není fér, protože je medicínsky dokázané, že starší lidé mají star horší refle reflexy a když já jsem tu nejstarší, a mám nevýhodu to je bohužel uh, zákon džungle, no to je bohužel a... tak musí se s tím vyrovnat, ale já jsem ještě neřekl teď, jo <laughs> Ne, musíš se připravit až, na to až že povím teď bude furt řešit výmluvy. <laughs> OK, proč ne, můžeme nad tím debatovat, já se rád pobavím, pohádám se, a když mít pravdu, tak mu to uznám. Tak, <laughs> <laughs> takže, teď. OK, dobrý, tak nevím, co řeším. Gelo teda zapíná první otázku, co to tady bude, čím vykopneme tenhle ten díl. Nakoko, to je velice intelektuální lobičko, matematika za dva. Kámo, mohl jsi dát, já za 8. <laughs> mohl jsi, ty matematika potom. matematika. Tak ale ty jsi ma předbehol, Tak jsi starý a pomalý. No, však já jsem to hovoril. <laughs> <laughs> OK, tohle je důvod, proč chceme lidi, co se znají mezi sebou. Babička má čtyři vnoučata. Každému z nich dala tři kusy dortu, každý kus dortu má 900 kalorií. Kolik je 2 plus 1, když každé dítě po použití 100 kalorií přibere 50 gramů? 3. 3? 3. Ano, to je správná odpověď. Je, okay. je tak, to tam. tak. Tam. Javo se nenechal nachytat, připisuje si dva tak, body. Z matematiky, věš, tak... <laughs> ano. Teraz jo, bytáš, že to bydeš, že jsme našli správnou odpověď. odpověď. Tak, no, a teďka bude, já Javo může no? vybírat. Mm Nem nemáš má resetovat? Jo, sorry, samozřejmě. A když nemáš na to než. kliknu, tak on se to vyresetuje automaticky. No dobré, tak pojďme trošku, dajme, že obecné znalosti za 8. Ty krávo, no dobře. Tak uvidíme, co tady máme. Kdo byl hlavním autorem deklarace nezávislosti Spojených států amerických? Jeminenku, jak se volal. <laughs> no. Uh, no ja už to... my ti veríme, ty to zvládneš, pojď zazvoň. Já teda já si tam milím dvoch, buď je to Franklin, alebo Jefferson, podle mě. Vyber máš, máš štít, když tak. Máš Jefferson. Máš Jefferson. Ano, je to Thomas Jefferson. Přesně je tak. Takže já už má 10 bodů. Ano, na něco to... to, že jsem starší, není až také od věcí. Mm, tady se tam moudrost vyplatila. Můžeš nadále vybírat. Mm, tak dáme aj šancu chalanom, tak dajme v tom, v tom, v jsem já si nejhorší, a to je Minecraft za 5. Uh, Co? Minecraft za pět, dobře. Kámo, já Minecraft neovládám vůbec. Jak dlouho trvá jeden celý den Takže. Minecraft v našich minutách? <laughs> Opět javo, aha, nejhorší, dobře. <laughs> já... 8 minut. 8 minut? To je špatná otevření. nie javo, už jít se tam dě... noc, nie? můžu, domů, můžu. Ano. 20 minut. Přesně tak. přesně tak. Přesně tak. Ne, já 20 ba... minut, den a noc, 10 minut. Každý Ale tak by jsem podal na... by jsem podal 6. Je z toho. Já Takže jsem gamer zase, předvedl své Minecraft znalosti a nyní může vybí... vybírat další otázku. Uh, matematiku za jedna. <laughs> o, no tak, to necháme naposledy úplně ty jednotky. Jaký risk, tak. Kolik je minus 3 x 3 plus 4? Javo. Já zabudám mačkat mizerník. No, kolikže to minus, je? Minus, minus pět. Ano, je to minus pět, je tak. Dobré oh. matematické skills. Jseš opět Javo, ve vedení a matematik. opět můžeš vybírat. Dobré. Popkultura za dva. Uh. Popkultura za dva. Z kolika členů se skládá skupina 21 Pilots? Pět Ale tak z Osrandy 21. Půžu. Dobře, to je špatně. Tak to mi je jasné. Musí někdo Ale jiný? Je yes, dva. Ano, jsou dva, přesně tak. Gamer zodpověděl správně. Připisuje se dva body a nyní je ve vedení. Ani nevím, co to je za opět vybírat Gamer? Vy neznáte 21? Ale... Vůbec jako, to bylo úplně, že někde sranda. Tak dáme pop za 5. Uh. Pop za 5, aha, dobře. Kdo je autorem komiksevé série Batman? Akelo se přihlásil. Ah, Evžen Houžvička, netuším. <laughs> <laughs> viděl jsem ah, obrazek, který poznám. <laughs> <laughs> Takhle dostal pejt <laughs> <Beethoven>. obrázky. <laughs> <laughs> tak to si omlouváme. To se omlouváme, no, ne... ale Houžvička to bohužel není. Chce zkusit někdo jiný? No. Vůbec. Netuším. Gamerik? Já nevím, já nevím, v komiksech Vůbec se nevyznám, nevím kdo, tak nevím, kdo kreslí komiksy, jakože, sorry. Ne, netuším, toto fakt netuším. No keby kdyby to byl někdo z nás Batman, tak, Batman Batmana, tak by to bylo lehčí, jako věš, ale na, na nešťastě Batman tu nikdo z nás není, však Gamer Javo. Bobek. <coughs> No, z... jo, no, Bob, Bob, to, řekl to, řekl to, ale nepřihlásil se. To je za pol aspoň. Ke... <laughs> tak se, to polovinu bodu aspoň, no. To, to tak. bude. Okay, takže nadále vybírá ten, co vybíral poslední a to byl gamer. Ja. Mm -hmm. obec, obec, obecné znalosti za dva. Obecné znalosti za dva. Jaký je nejběžnější prvek ve vesmíru? Bože, um, toto to vím. A, zkusí gamer. Můžu to zrušit, to, že jsem se přihlásil. Můžeš <laughs> Ne! Můžeš si dát štít nebo náhradní otázku. Um, a nebo pustit to. Vodík. Ano, je to vodík! To to rád, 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 je to hodně dobrá práce. Já jsem to Nakonec se ty vydařil. Trošku. To bude něco. Yes. Nečíkal normální jsem, že to trefím. Normální teda, rysk. já Větě. jsem to věděl, že jo. Věděl jsem to. <laughs> Minecraft za Všech 8. Všechno plánu. O, uh. oh, Minecraft za 8. Další pořádná otázka. V jaké verzi hry byly přidány křídla Elytra? Mm Chceš číslo? No určitě Váska? číslo. 1,12. Uh, no. Počkat. 1,12, zase nemýlim. milím. Uh -huh. Počkat, já teďka... Moment. Já mám pocit... Dobře, já jsem... To byl kopíroval Franta. Správná odpověď to není. A ah, do no, fraze. 23, já, já. Tři, co jsem tam viděl. Jsi někdo jiný? Já, já, já. Jedna sedmička. Aha. Moment, počkat. Počkat, to jsou jiný odpovědi. Počkat, <laughs> počkat, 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 počkat. Já... Teď, eee... Uh, já to musím moment. <laughs> Já řekl blbost. Nic. <laughs> jo, dobrý. Dobrý. To je taky špatně. To je taky špatně. <laughs> Že by som to risco. Za kolik to je bodou? Za 8. Můžeš to zkusit, jestli chceš? Tak dám za 8, ale dám si tu ten štít. Asi štít. Dobře. Štít A, použít. Jedna Ano, to je správná odpověď, šít nebyl potřeba. No ale byly přidány ve verzi 1.9. A, A už <laughs> toho moc nezbývalo. To Javo má extrémní vedení, ale no, pořád, no, to to teprve A, pořád teprve začíná. pořád teprve se začíná. Keďže nebolo ještě to Minecraft další otázka. hádaní, tak dáme za 10. Aha, první otázka za 10, jdeme na to. Kdo vznikne tímto receptem? No to bude Kelo vědět. Bože, jak se to volá? Uh, to je ten krišt, End Crystal, alebo tak nějak se to volá? No. End Crystal. To je správně odpověď. End ja, Crystal je správně a Kelo se vrací zpátky k nule. Ještě má minus 3, ale můžeš poprvé vybírat. Dobře. dobré. Um, Minecraft hladať je za 5. No, už no, že to hádání za pět, dobře. Tak jo. Jak se jmenuje tento disk? Music disk. <laughs> <Závo. laughs> ono chce asi číslo, si myslím. <laughs> spíš, spíš, jako, která písnička tak, to konkrétně. je. Jo, oh. to je docela těžký, no. Ty kráso. <laughs> no daj jeho Dvě, tam jsou... Já poznám iba jednu, a to je Došel čas? Ked je správná odpověď. Cože? Je, byl to Ket, já ja jsem to chcel potom. Já ja to bylo úplně, že... Lebo já ja jsem věděl, že někde jsem to viděl někdy, ale že to byl zelený, tak to by som nepovedal. Ale tak... Toto, toto to je pokouši štěstí přesně. to řekl úplně náhodou, ale naštěstí ještě to bylo včas. Co bude další otázka, Javo? Hm. Hmm. Dajme popkultura za jeden. Popkultura za jeden. Která hrní série je nejúspěšnější v historii? A ah, herná série, zase proč se hlásím, jak nevím. Um, série, no série to není, ale... Call of Duty? Hmm. Mm, počkej. Zkusíme to, zkusíme tam popnout Call of Duty. Uh, počkej. Když to je séria, tak jakože, keby to byla hra, tak by som poval výslovede, že Minecraft, lebo ten je fakt jakože velký, ale... albo respektive najkupovanější, jedna z najkupovanějších, ale když to je séria... Nie, ja já vím asi kdo. Já ja taky vím. Call of Duty ti neprojde. Ah, já, já, tak. já, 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 No, zkusí gamere. A já jsem Mario. Se tam mačka ten mezerník. Mario. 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 Ten mi tam vypadla no je to Mario. OK. Mario, uznáme jeden bod pro Java. Dobré. další otázku. Tak, dajme troll face. Oh no. Aha, a dobře. Dajme, že Kelo Albo Gamer. Gamer dáme teda. A on je v plusových bodoch, tak ah, pokusíme se ho dostat do minusových. Já ja mám jeden bod. v <laughs> <laughs> no, plusových. jako mám já, ja, prosím tě. Tak dáme mn... obecné znalosti za 10. Můžeš se ku mě přiblížit. Obecné gamry. znalosti za 10. Odpovídá Gamer. Nemůže s tím nic jiného udělat, než odpovědět. Je to jenom pro tebe, Gamer. Gamer, ber to pozitivně. planeta v naší sluneční soustavě má nejdelší den? Hmm. A... Uh, Venuše? Ano, je to Venuše! Venuše byla správná odpověď. Gamer se dostal na 11 bodů. Tak nakonec to to se to bych, vyplatilo a teďka to, je na řadě. To, to je netuším, jak to, to mohl vědět. Tak, no. něco o vesmíru vím. Tak už ten Ale něco málo, jo. Já se o to zajímám trošku, nebo dřív. Jo takhle, Mám je má takové, tak vypadá, vypadá, jako takový miliardář, co proskoumává vesmír, že? To je, <laughs> s těma <mýma> brýlema, no. <laughs> tak, kdyby měl založenou společnost, co dělá takový ty raketoplány, víš co? No tak jaká bude další otázka? Jemrik, jdeš. Jo, jasně. Minecraft za 10. Uf. Minecraft za 10, tady už se jedou pořádný bomby, tak jdeme na to. Za jak dlouhou dobu byla hra původně vytvořena? Její první verze. Jak dlouho to trvalo? Hm? Já vím, že to udělal jako hrozně rychle. Jak moc přesný to musí být? No, to je na ty... Google prostě. <laughs> Můžu si dát <laughs> protekci? Můžeš si dát protekci? Dobře, tak gamer zkusí Jo, počká, štít. kelo. Jo, Dobře, <laughs> A povím půl roka. Není to půl roka. Můžu? Mm. Bohužel, bohužel. Tak gamer zkusíš ještě... se štítem teda. Jo, štít chci. Um... Mm -hmm. Dva do dvou týdnů? Ne, to bylo víc podle Ma mě. Počkej, to, bolo... to je docela. To je, to je takový otevřený hodně. Budeš muset víc upřesnit. Jak... Já... Jak, jakou mám rezervu? Žádnou. Skončil čas. <Super>. <skončil čas> takže odpověď mám být 8, ti... 8 hodin, 6 minut a... <hý> Řekni počet dní. Uh, 10? 7? Ne. 7? Ne. 7? Ne. 7? 5? <hý> Já si myslím, že dle mého to více než 30 dní nebylo. Nie, to Vím, bolo, že to vytvořili nie, fakt to bolo, jako hrozně Dobre, rychle. Podle mě to bylo okolo dvou rokov, podle mě. <laughs> Jehož zkusit, alebo? Nejdem to zkusit, ale já si myslím, že taky dva roky to bylo určitě. Takých tých, mm -hmm. člověk, 720 dní to bylo, podle mě. Celá já hra nevím, trvala ne, měla... dva ale, roky, ale Aha. první verze byla za šest dní. Tak. Aha, no, tak uh... jsem byl blízko s tou sedmičkou po tom, co jsem říkal. Já jsem říkal 10, 7, pak už 10, 10, 10, 10, 7, 7 5, no. jako byl si blízko ve všech dál, ne úplně no. Já než jsem chtěl říct toleranci, tak jelo, už to tam přihlásil v opoje, by bylo docela nefér dávat už <laughs> jenom <třižom> tobě. <laughs> tak kdo vybíral naposled? Gimrik. Mm -hmm. Gamerik, OK, tak gameře vybíráš. Popkultura za 10. Popkultura za 10, dobře, jdem to sfarmit. Jaký film získal v roce 2022 Oscara za nejlepší film? Hmm. Uh, no. A? Jo, to zkusí. Počkej, bylo to vůbec v tom roku? Nevím. No? Ještě pořád uh, máte ty otazníky, pořád máte. Náhradní otázník, ot... ano, chceš použít? Já. No sure, já nevím, no co dobře. to robí, takže chudně. To bych nevěděl, Tak jo. Náhradní otázku dostane Kelo teďka, ah, okay. přímo na jeho tělo. To se rýmuje. Snad <laughs> se raz. vyznáš sám v sobě. Dostaneš otázku na tělo. Před kolika lety si natočil své první video s Gamerem? Ah, shoot. No, Kelo. 5? To, je ta, to Nie, máš matematiku. No, Počkej, to bude rozmýšľať, rozmýšľať, rozmýšlám. To, bude... rozmýšľam, rozmýšľam, rozmýšľam. to bude... 6 rokov poviem. Ale prosím ťa, Kelo. To je víc, Kelo. Jakože u mňa je... alebo u gamera myslíš? To je otázka. Aha. Asi u tebe. Tě, Dobre, ok. Hmm. Takže 6 let? Pani 6. Kelo, to je dobrých 8 podle mě. Já nemám pojem o čase. 6 to Já no. jo, U gamera, no. Každopádně odpověď je... 8. škoda, že jsem hmm. nemohl dostat no, body za to. Kelu já mám lepší jak ty. No, že jak ti hovorím, nemám prehled o čase vůbec. No, to by takže by minus svetloval. 10 bodů pro kela a gamer opět vybírá. Ano, to je Super. jako čím méně bodou, tím lepší jsem na tom uměstněný, že? Ano, ano, ano. Ja, <laughs> tak, kultura... Len, len, v tom pokračuj, len v tom pokračuj, Kelo. Za 8. Kultura za 8. Uh -huh. Ano. Jaká kniha je nejprodávanější knihou 20. století? No, tak to je dobrý, já nečtu knihy. Já, já la mňa... <laughs> Tak <teda, good> <laughs> ja aj... ja, ja to teda, jako Já bych se možná aj... Já, to riskněm. Aha. Podle mě je to Biblia. to, je správná odpověď. 20. století, proč jsem... To no. je správná odpověď, podle... Podle to ale jsem si nebyl jistý, či to bylo 20. století. <laughs> to nás mohlo napadnout. Na no. no, no, no. Ja, nevím, proč jsem se... Já ja jsem to pochopil najskôr úplně tak, že to je že za, za posledních 20 rokov, než za 20. století. Já jsem úplně, mimo, ty kokos. Jo, ty jsi úplně v čase mimo. To je pravda. Tak. Že, Javo, no, obrovský, dobrem. obrovský náskok. Dajme si matematiku za 10. to. Bude? Jo, Matematika já, za 10. Tak poslední. Poslední velká otázka v matematice. Je možné, aby byl někdo 600 krát starší než jeho příbuzný, ano nebo ne? Otázka, musí být živý? Ano. Můžu? Nice. Říká, Javo? Ano. Ano, to je správná odpověď. Tohle byla premiová no, když... otázka. No já se přihlásil o svůj ale bonus. prosím tě, ty si povedal to, když už jsem byl já přihlásený. <laughs> A za, za další, máš si 50% šancu, to musíš využít. No, to nebylo. pravda, ale taky tam, 50% tam to, že... šance ztratit 10 bodů. Víš co, no, to je? já jsem to bral z toho, že jsem, že jsem si řekl, že když se narodíš, tak jsi starej jako, nevím, pár minut třeba, ano, takže ano, to je možné. že jo. A já no. jsem to tak bral. To bylo easy docela. No povídej. Ano, ano, to bylo... Dobre, tak byla to prémiová otázka. Dá mám teda šancu Minecraft hádání za 8. Minecraft hádání za 8, dobře. Co je tohle za item? A čo je za item? To je toto? Já jsem podal, že tě Minecraftové otázky ani ovládám. Ha. Já to netešil. taky vidím poprvý teda. <laughs> Protože to je, je, to z hry Minecraft? Já nevím, jako... Ano, no, ale mě to, je to nic připomíná, to není z Minecraftu. Alebo je to nevím. z vrchu možno nějako zobrané. Musíš Musí si to zkusit v 3Dčku nějako otočit. Ne, to není z vrchu, to je vyslove... To je... Čo to ne. je? No, nevím, prostě. No. Nič, nikdo nič, jdeme ďalej, pojďme. <laughs> Jednalo se o gear který se točil, asi plánovali s tím dělat z hery, nějaký mechanizmy. Zle je, no, otázka, tak jste znát, her, je, je samé, Musíte znát i věci, které jsou odstraněné z týry. To to je ale... A tak... Te... <laughs> A jo, takhle, aha, OK, OK. <laughs> tak, dobře, no, nežlo, tak fajn. Já bys... tak, abyste z toho nebyli špatní, tak vám všem dávám očkodné v podobě pěti bodů. Ho, oh, oh, yes. Ale vzhledem k to to, to, že máte stejný nárůst bodů všichni, tak se to moc si v podstatě jako nic, no. <laughs> jo, no. <laughs> ale nikomu to neříkejte. Ale ne, tak, ale takhle uh, se chce dostat do plusových hodnot, tak ne, prvním, ja chcem to je. to je pravda, no. Tak. Já chcem být těsně pod nulou, já chcem skončit z minus jedna minimálně. Jo. No. Bude to vypadat jako frajer až se budete srovnávat s těma předchozíma. Že Já bych se reálně tady asi teraz zbavil těch nejhorších otázok a nejtěžších, takže pojďme Minecraft hádání za dva. Dobře, to snad už bude něco dobrýho. Jak se nazývá variace pouštního zombíka? A teraz hmm. mi to vypadlo. Aha. Vím. hask. Aha. Ano je to hask! se, nakonec se tam... Hast? na no, tam jsem přepsal. <laughs> Ask. Určitě, Dobrý. určitě. Já, určitě to, ask já, já už, jsem to opravil, já už jsem to opravil. Děkujem. Takže Kelo zodpověděl správnou otázku a může opět vybírat. Je! Yeah! Chcem troll? A je mu matematika no, jako už... za 8. Ne, dávaj mi matiku za 8, to právě nedám. Dávaj mi za 8. A, a je, je to právě Takže... nedám. <laughs> takže to, to, to Javo, je highlight nut, nyní musí odpovědět nebo ztratí body matematiku za 8. Takže čistě pro tebe, Javo, jaké jsou tři druhy trouhelníků podle délek strán? Uh, rovnoramenný, rovnostranný, pravouhly. Ale teda v češtině. To mám, ka to kašlem, si <laughs> To je špatná odpověď. Čo? Správná odpověď byla rovnostraný, rovnoramený a různostraný. Já myslím, že můžu odpovídat ještě. Aha. Ne, ne, to je to. Ne. Jen, to, ne to bylo, to bylo, to je to bylo jako... čistě jen pro něj. Aha. To bylo čistě jenom pro něj. To je. To, to... Já vode 8 do minusu. <laughs> to, by se tam, to by se tam připletlo podle úhlu jeden, no. Tak kdo může odpověď opět vybírat. A, ah, lebo já ho nevybral, vlastně, či nevyhral vlastně, kapem. Ne, jsem to dovrzal. jsem um, občajný. Hulvat. <laughs> obecné zapět, Tak, obecné zapět. Jak Mariša ze stejnomeného drama od bratří Mrštíků zabije svého manžela? Kde je Mariša, kde, kde jsou Mrštíci? No však manžel, manželka od Mrštíků. s <laughs> nimi mám. To nějaký se, film? ukážou znalosti... <laughs> já nevím, já upřímně nevím. Já <laughs> to věděť. taky neznám. Já taky netuším, já... no. <laughs> nevím, netuším Dobre. Je super, že máme obecné znalosti a za čtyřech lidí to nepozná nikdo. <laughs> <laughs> je vidět, že jsme gameři, no. Každopádně <laughs> správná odpověď je jed do kávy. Mm, taky, taky, tak, vědě, Dobré vědět, dobré vědět, já tady kávu nepijem. Čeká, ty furt Tak, je to Nevím otázka, právě právě co byla u maturity. Kelo, nemůžeš bílý že... prášok si tam dávat. Proč já to mám jako co... Proč světím? No, Prečo, nebo že světíš. Neboj se. <laughs> a, OK. A... Matika a hraček, za pět. To je dobrý. Taku. Matika za pět. Já už se nevěděl. No, a poslední matiky. za pět. Otázka. Jak se nazývá úhel v trůhelníku, který je mezi 90 a 180 stupňů? Kolmý. Pravou uhlí. Pravou hlí. <laughs> to je špatná odpověď. Výbré. super, super. <laughs> to je špatná odpověď, Jste zkusit někdo jde? Já. Javo. Tupí. Ano, tupí je správná odpověď. Javo, jsi tupí. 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 Já jsem taky tupý, až jsem pět Javo, Ty jsi ostrý, jak tupý, trojuholník, počívajme se. Jo. Tak nic. <laughs> Tak, takže Javo měl pravdu, může vybírat, už to tam moc nezbývá, oh. ale hodně nápověd vám zbejvá teda. Já nechcem vidět Minecraft, tak Minecraft 2 body. <laughs> <laughs> Minecraftáci a prostě v obě Minecraft kategorie furt mají nějaký otázky. To je... Javo Jmenujte jeden mým jazyk v nastavení hry. Jeden z nich. Aha. Pirát. Ano, přesně tak, Pirát je jeden z nich. Je tam yes. taky lolcat shakespearská angličtina, angliš obrácený. Aha, zajímavý. Jar. Tak si připisuje. A ah, už je na nule. Kelo má nulu. Yeah. Hm. Musím ztratit nulu. No, Dobře. Um, tak vybíráš Minecraft na dále, Minecraft hádání za jedna teda. Uhádni, jaký mob dělá tento zvuk. Eh. Jdeš to napodobnit? To no. to so bol já prvý. Nebo lebo ja svietím. Ty, ty jsi podvádzal. Říkal uh, <laughs> si, jo, on už to řekl, dobře, gás správně, ano. <laughs> už tam i naskočil ten bod, ještě Jo, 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 tam tam mě předběhl, to pustil dřív a i dřív ten bod. Tak, Minecraft. takže Kilo už je v plusu, gratuluji Minecraft, poslední Kolik je otázka. Minecrafty? Kolik je v Minecraftu herních modů celkem? modu. Mhm, mm yeah. zkusí. Tři. tři, Nejsou to tři. Kámo, spectate, survival creative. Ještě jeden tam je. Čtyři. Hardcore. Já nic mu neřek. Je tam, ještě, je tam ještě adventure. Je, yeah, ale to ti povedal, lebo povedal, že je no jeden jedin. tam chyba. Ty si povedal ne. 3 plus 1 What? je 4. Bait. Aha, tak ne. Dobre. Ne, ale sú tam 4. Nejsou tam 4. Jsou tam 4? Ne. Kúsi ešte kdo? Mm, čo ja vím, za bod mi to neoplatí. Ne, ja som zabudol na... <coughs> yeah. Takže... Takže, no. takže ano. No, ano, ano dobře, tak dám. Piet. Pozdě, pozdě, pozdě. Já jsem, <laughs> <laughs> ale Hardcore jsem jako mod, protože ten si nevíš nastavit na seba, protože jsem na to zabudol. Mm. Ah. No, survival Creative Adventure Hardcore nebo Spectator. Tak, kdo no. stále vybíráno, vlastně ani není co, takže pouštím otázku, obecné znalosti za jedna. Kdo složil operu Prodaná nevěsta? Nějaký kupec oh. určitě. No, oh, tak dobrý, no to. Tam se učil okay. ve škole, nevím kdy už. A jsem rád, že jsem tady ty tak věci mi zapomněl. A tuto klasickou operu. já to poznám, nevěsta. ale počkej, Kdo to... Zabod to zabot, zabot to riskněm. Proč se mi nedá přihlásit? Lebo já jsem si Evžen Houživička to nezložil. Evžen Houživička říkáš? Jo? Ano. To je špatná odpověď. Ja yes, byl, asi... mám minus jeden pod nice. Já to za, to za bod risknem. Natana. <laughs> <laughs> to čo toto? To? Končím. Nehrám sa. Gimbrigé, <laughs> no. Já jsem, Já jsem říkal smetana. Ano, je to Bedřík Smetana. Yes. Gamer si připisuje poslední bod, tady to je to poloviny vstupujeme do kola druhého, obnovují se vám akční kartičky. Dá se vám ještě musím brát, teď vám je obnovuji. Máme tady novou, máme tady novou várku. Otázek, super, Otázek. Můžu dát žejmen, dát si vybral, ano, Můžu forsnout uh, Digital Art jako troll Javovi? Jakože je to fakt <laughs> deset? Ano, přesně no, tak, to... tak můžeš, vrátím. Toto ti já tak vrátím, kamarád můj. Javo, už je... kamarád. To, že... ty já už bývalý kamarád. Protože... Javo už nám svítí... říká... Moment, moment, moment. Já ty říkáš, že mi chci něco vrátit. Ty jsi předtím použil na mě troll já ti ho jenom teďka vracím, Ale jaký jsem ti dal dobrou otázku, můj suveněl z fleku? Jo, jo, jo. Sorry, už můžeme pokračovat. Dobře. takže já budu muset odpovědět na DigiArt za 10. Čemu slouží dithering? Je dobrá otázka, Jevoši, k čemu to slouží, prosím tě? Ty to budeš poznat. Dithering, no. dithering, Keď si to... No. no. No, bude to určitě nějaká úprava grafiky, prostě něco s grafikou. <laughs> jo, ale nevím. No, je to v Digiartu, takže je to asi ano, no. <laughs> no. nevím, nevím. To, <laughs> <laughs> to je takový to já tu maturitu obkecám. Nevím, toto vůbec, nevím, co to je Právná odpověď je používá na obrazovkách obvezného paletu barev z lahlu. Počuješ, jak toto je horší, jak na maturitě, tak je to je jak pixel art, Jej. ne? Ve svý podstatě. <laughs> to je ono, pixel art, jakože něco no, podobného. No? Ne, nutně. Nejsem no, tak... si zdejím. Nej... No, to to mění se vysvětlit. trošičku vedle. Počkej. Nepoužij Google, prosím tě, to nevím vysvětlit. Aha, jo, no, no, tak proto to bylo za 10. Gamer, ale může to vybírat znova. Hm, super. <sí diamond> <glový <Transfer> <glový> Máme tady expertku Kleinu, ta píše ten efekt ve Photoshopu ti z toho vždy udělá hnus, to bych řekla já. <glový> jo, takže je to, takže to udělání hnu, na udělání hnusu. Tak, tak si moc spokojný tak. s obrázkom. je za pět, jsem zvědav, jaký tam budou oh. otázky. Sportáky za pět, se jako auto na obrázku. Jak se jmenuje japonská automobilka, která vyrábí model GTR? <sí> Nissan, Nissan <síham> Ano, je to oh. Nissan! Da frasa, asi jediná odpověď, kterou bychom věděl z této... Tak, přetvrdíme trošku. Za 8, sportáky. <laughs> A gamer si jde pro Za 8. O jaké auto se jedná? To choď. Já zkusím, vzdávám ale štít. Jelo. A, je, hmm. to je to Ferrari? To, to se, nebude štít. Ferrari. Ne, není to Ferrari. Tak jsem rád, že jsem štít. to štít. Není to Ferrari. Má má jiný? tam, tam změtla. Uha. Jdeš hmm. Mm. Game Rig zkusit? Přemýšlím. Mm. A? Ne, uh, Gamer to zkusí. Mů, já to zkusím asi beští tu Likan. Není to Likan. Ale je to podobný. Není to Likan. Je, asi je, já <laughs> já vidím, že to má čtyři kola, hele. Já ho asi neskusí poslední. ne, vůbec, toto pojď ale jako, že to zbytočně Jako dvě auta, víš, že to nejsou, tak můžeš zkusit ty další, hele. No já vím, že já poznám Škodovku, Volkswagen, víš, a tak je to. McLaren, McLaren to není, jakože... To už je hypersport, no, SSC Tuatara. No, tak to ani je. Tak. Tak pořád jako můžeš sport, vybírat. Za 10. Tak za 10. No vidíš, to je chlap. <laughs> Aha, dobře, tak třeba teď to vyjde. Který český model značky ŠKODA se stal vítězem rally Monte Carlo v roce 1977? Hmm. Oh. Počkej, však to je sport, to je šport. No. <laughs> Který český model? Fabia. Však které modely tam byly? No, to je otázka, že jo? Fabia. Nebola. Jo, daj to Fabia. To bola... byla. man, ty nemáš čas ztratit, Daj Fabiu. Nevím, ne, nevím. Fakt. No. Viem, to bylo nějaké číslo. Ale nevím aké. Fabia Fabie to... to nebylo. <laughs> <laughs> Byl to Yeti. <laughs> Víš co? Ale dám si štít. Dobře. Já už dám štít. 130.

Ale však ty hádanky Gamerik, já, tak... já, já ti dávám dobré otázky, čo vieš. Jo, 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 a za deset. <laughs> já jsem toho největší, já jsem len ticho a oni měří sebou. To je sebou docela záhudný, no. To je docela záhudný, protože na hádanky chceš mít hodně času, si to rozmyslet Gamer, ale toho času moc mít nebude. Takže Gamer, odpovídá na hádanky za deset. Ty světle spím, ve mě zbudíš. Čím více jím, tím jsem hubenější. Co jsem? Ty světle spím, ve tmě Hmm. Hmm. Já si vím, či? Ne. Ne, nevím. Tak, byla to svíčka. Gamer ztrácí 10 bodů. Hmm. Epicky potroleno. Já mu můžu vybírat <laughs> další otázku. No dobré, tak pojďme už teraz normálně, dáme si trošku z historie, tak dáme dějiny za 5. Teda děje píze za 5. Děje za 5, dobře. Kdo je tato významná osobnost? V obrázku. No však to je od nás. Kelo, však to musíš vědět? No, kdo to je? To. Však já vám dávám šancu. Já ja úplně blinkujem. Však já vám dávám šancu. Štefáník? Tak, no. Ano, Kelo. Však ano, správne. ano, je to Milan Rastislav Štefáník. No. Kelo, já som si kelo opět to to... plusu. No, Ďakujem. já jsem mu to nechal, toto. Já ja, ja reálně úplně taky. Hm. Nič to neviděl, sebou. Však jsem A... ti, ti to hned povedal, že to máš správně. Děkujem. No, dokonce na druhém místě přeběhl Gamera. <laughs> Vyvíra <Vyhradavšího laughs> to otázku. <stupu>. Super, super. <laughs> Dobre, dáme si... Ještě já nebudem mě protože já to hrát z dlouho hádat, takže... Dáme si Troll. A... A... Ten se vám zalíbil. No, na koho bude? A... Na koho? Jakože já ja bych se dal hrozit ten fotbal ale najava, ale najav, problém je v tom, že on fotbal... Poz... Víš, že to by právě sranda. Nedám a... to, nedám právě, že právě v mm, Fotbal za 10 najava. Fúha, no dobré. Fodbol daj tam 7,8, kdyby na to vyhrál a já jsem spokojný. Tak, Bude si tak to přesně ta otázka. Zatím byl vyloučen Luis Suárez během Světového poháru v Brazílii v roce 2014. Uh, to bylo... To bylo, ne, bolo hryzko. Podle Podľa mňa odtedy ho prezývajú takže ho uhryzol. Ano, to je správná správna odpověď. Ano, za kousnutí sú troli fungujú veľmi si to pamatuje. Ne, nie, si to pamätám, pretože manželka, keď ho vidí, tak vždycky povie <laughs> ah. <laughs> Aha. Wow. Tak jo. Tak ja další otázku. 53 vodu. To, sami tam nepáčí, je ten art. tak dám DigiArt za 8, nech se toho zbavíme. DigiArt za 8, dobře. Tak jo. Jaký je populární styl digitální kresby, který používá jasné barvy a jednoduché tvary? Kelo. Mhm. Hmm. nevíš, Kelo? Mně vadí ten digitální tam v tom, víš? No, Gamerik, co ty? Přemýšlím, jako... Lebo Vy jste taky do toho jako já. Ja. není nutně digitální, minimalismus není nutně digitální a ten nepoužívá ne nutně jako pestré farby. Uh, pojď, keľo, riskni to, však pokúšaj šťastně, tak pojď do toho. <laughs> za bod. Počuť tebe, s tebe 53 body sa ti to dobře hovorí. Normálně pingni to a pojď pada po part. Počuj, daj, Nie, normál, daj ten, čo si povedal, minimalizmus, daj ho. Mi. No, daj to ty, daj to ty. mačkni medzerník a poď, Ma... ty máš co ztratit, ja ne? To no, minimalizmus, ale mně sa to zapáčilo. Dobře, tak daj. Dobré, někde je to... sranda. Je to... <laughs> minimalizmus. Je to minimalistický styl, ano. Ale minimalismus no, to není. To co? Tak, zkusí někdo jiný. co to je, že to není ono? Jaký papá, nejste, digitální kresby, který používá jasné barvy a jednoduché tvary. Co nedám na takéto věci? <laughs> mm. Netuším, fakt nevím. Není to jako digitální e nekože... kresba, to spíš jako design. No. Není je to jenom kresba, je to i design. Či, či ale stále digitálně to má být, hej? Mm -hmm. A, A dát, za to kolik je tady tam? Byť. No za, Ten za... Som 8, přišel Za 8. Aha. Hůj, na čo jsem se to dal nahovoriť? Musí tam být nutně jasné barvy, alebo farby celkovo? No už to je dlho kolo. to už nič. <laughs> <laughs> alebo vlastně riskni, riskni, pojď. Stačí jednoduché barvy, aj klidně jednoduché barvy. To můžou být. Nemusí být jasné. Hmm. Ne, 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 ne. Nič, nič, ne, nic, nic nehovorím. Nechceš jít do toho minusu, čo? Tak dobře, flat design. Dobře, to nepoznám, nepoznám vůbec. OK, OK. Tak, to je grafický Dobre. design programu, to je, když máš prostě jednoduchý programek, nic jo, ale... složitýho. Fla Nepoznám to jako nějaký špe, že to je že a ah, toto je žáner flat designu. Mm. No jasně, no. Mm. Tak, Dobre. zkusí tak Javo, teda ještě vybrat něco Ten Digitardar se mi fakt nepáčí, ale bolo to tu teraz, tak dáme hádanky za 8. Tu. Uh. Hádanky ja. za 8, dobře. <laughs> flat design <laughs> znamen od hentai artistek, ježišma. má. <laughs> uh, OK, tak. Kalo si to přečetl? Hodiny. Ano, jsou to hodiny, přesně tak. Dučičky bez tleskání, čísla bez počítání. Jsou to hodiny, kilo si připisuje 8 bodů, jestli se nemýlím. Aha, už má dvojciferné čísličko taky. Teďka je vyrádá další, to bude. Tentokrát. A já vyberám hmm. vlastně. Ano. Je za 10, hmm. pome. to jsou 10. Dobře, jak se jmenoval první španělský fašistický diktátor, který vládl až do roku 1975? Podle mě to bol... To je dobrý, no tohle, co ty dějpy sem tady ty věci, takže... <laughs> mm, no. Bol to... Uh, Evžen. Franko. Ano, Italínu. byl to Franko, ty vadoje. <laughs> to je další... Že, že, tam je schovaný Martin Rota normálně, za tím obrázkem. Ano, no, tam má za, to je, za schovaným. Tam není to, to, je, to, je, to, je, další nabouchaná hlava, ten javo normálně. Tak, A si to další. Bez, tak to není možný. <laughs> Kámo, to kdyby bylo, tak by som si vygooglil kopu jiných věcí, které by som právě nevěděl. dobře Dobre, dajme je za dva. Uh. Sportáky za dva. Teda značka je synonymem pro britské luxusní sportovní vozy, které často využíval James Bond. Mm uh -huh. se přihlásil. Ano, se nemal robit, ale pojem. Můžu. To uh, oh, jsem pa Bentley? Ne, počkej, ne Bentley, jak se volají? Mhm. Uh -huh. No, kolo, rychle. Ne, Rolls Royce? Ne. Dvě <laughs> dve, úplně uh, zle <bez> <laughs> Tak, jo. Tak, jsi někdo jiný? jsi, <laughs> jsi tak, tak, já jsem furt dával ten medzerník, a asi na Fredmehol. Aston Martin. No. Ano. Ano, je to Aston Martin. Přesně tak, Aston Martin. Gamer, já jsem tak ťukal do toho medzerníka i tak si na Fredmehol. No jo. Gamer ty body potřebuje, tady boje o druhý Už místo. Starší, jako <laughs> javu, jak si říkal. však, hej, hej, hej. Nemáš takový klikání v ruce. Tak jo, pojďme sportáky za jedna, Kde? <laughs> To je odpět sportáky, dělení. dobře. Poslední sportáček, teda automobilka je, aha. Nejznámější pro výboru super sportovních aut s bíkem ve znaku. Lamborghini. Je to Lamborghini, oh, přesně tak. Lamborghini. Jejme se vyzná Nechci a, se a si už to tam sportáky to nemá. Náleží nemůžeme tak Bodík ti nechám. Připomínám, že stále máte náhradní otázky. Myslím, my všetko ovládáme. Je... Uh -huh. uh, Já na to jsem zabudl. Děpis za 8. <laughs> Dobře. Kdo byl prvním prezidentem Jihoafrické republiky po pádu apartheidu? Je po něm pojmenován efekt. Jaký efekt? Jeden takový efekt je po něm pojmenovaný. Jakože sound efekt, alebo... Jako... Jako třeba efekt motivých křídel. Tak máš tady hodle prezidenta efekt. A ah, jo vím. Tak zmáčkni mezerník. Já se snažím vzpomenout, vím, že to vím, ale hledám, kde to vím. Ten... Mandala? Ano, je to Nelson Mandela. Počkej, jsem tu Já jsem tu pán. Vůbec nevím, co řekl. Já jsem nevěděl, co mám dělat. Mandela efekt je také to, keď hovorí, že dám si CapriSone a přitom je to napísané CapriSana, alebo něco jiné. Že si pamětáš, že se to volá jinak a potom pozdraž na tu značku a volá se úplně jinak. Takovou to lehkou otázku jsem neveděl za 8. To je ten efekt, ne ten prezidentčík to No pojď, Kela. Znám takového, co má formu, ale ne Mandelu. Tak. Fotbal za 8, dobře, jdeme na to. Ze kterého státu pochází jedna z nejlepších fotbalových hráček v současnosti, Aitana Bonmaty? Jsem, ten, ten otázníček tu toho Kelo. Aha, Kelo, opět jako jediný účastník této soutěže používá na hraní otázku. Moj najobluvenější dostane... kubočal pochází. Já vím, proto to robím, aby já o ty body nezískal. <laughs> Tady z youtuberů je v, v thumbnailu ve tom nejnovějším videu z uh, Amongus. je to z Amongus, Us, nevím, proč se tam nepřekopíroval celý. Z Among Ale us? je to nejnovější video z Amongus. Na koko jsem viděl lidi, ne tak pojem Mori? Ano, je tam Mori, vraždíte tam. je tam dvakrát. A ta ženská je španělka, kebyste nevěděli. <laughs> ano, ano. Někdo by mohl říct katalánka, ale to oficiální no, není. Takže Kelo ne? získává 8 bodů dalších. Získává no, Franto. Dal jsem je tam. A vybírá Neštán, další otázku. Tak ty už na ty už doběháš. Musím se začát snažit. Toto kolo mi nějak nejde. hadanky um, za Hadanky za 5. 5. Já jestli by to ještě dával, možná jistě to služí úplně všechno, když to všechno pobere, tak by mohl Java dohnat. A když java, javo, se rozhodne něco ztratit. Tak, hránky no za pět. má čtyři rohy a v každém rohu sedí jedna kočka. Před každou kočkou sedí tři kočky. Kolik koček je v pokoji celkem? Já jo, tak. Ne, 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 Čtyři, 4, čtyři čtyři, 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 Ještě, že se zopravil, ano. Jsou to čtyři.

Nevím, co to je, ale dávám otázník. Já vím. A okay. ah, ty žmejde. strategicky mu to vyžral, takže náhradní otázka vědět pro to, to je otázka výsledně pro teba zpravená, už. Ale to nebudem vědět. U první hru mimo Minecraft si natočil na tvůj kanál? Ehm... Uh, ehm... Uh, to to bolo ta stará první hra... První ne-Minecraftový titul. A prvá ne-Minecraftová hra bola. Minecraft. Nie, byla to z druhé světové vojny hra. Uh, v už tedy robili. Paríži, hry. v Paríži se odohrávala. Mm. A volala se sa... Saboter. Ano, je to saboter! to je správná odpověď. Oh. Jak já takže já vám má 60 bodů. Oh. jak starý tak. to je, člověče. Ako? Tak, takže já vybírá. Dajme dějepis za dva. Dějepis za dva, dobře. Ve kterém století proběhla francouzská revoluce? To byl, počkej, francouzská Já so revoluce. Já jsem tupý. Hmm. Daj ten koláč. Tak. 18. No. Je to správně. 18. století, Javo získá další dva body, Kelo už ho asi nedožené a nope. Javo může vybírat. Dobře, dám si pauzu, DigiArt Digi za dva. <laughs> Jsem čekal, že fotbal právě. Ne, ne, fotbal si nechám Na závěr. Jak se nazývá technika kreslení, která vytváří iluzi 3D prostoru na 2D ploše? A Kelo konečně? Jo, ano, je to perspektiva, přesně tak. Okay. Dva body pro kila může vybírat. Tak uh, Gamerick, buď připravený, jo? Gimrick si ready? Ne. Gimrick si ready? Ne. Takže to zní A se ho na to navnadit. Gamerick, ready? Podbal za pět. Podba za pět. On má nejvyšší počet yes. gólů za celou svoji. Dobře. Otazníček? No, otazníček, zrovna místo tohohle. Dobře. Šumajdi. Tak jo, vůbec. Dej si používat tento skin. Jo, je to V technik peku. Je. Yeah. Technik peku. Jako reál, že si mohl podat bo videu a bylo to správně. No, no jako i v intro, ale i v technik peku jsem ho měl. Vím, ano, Fintru je, vyskriplu je vyskriplu správně. Vyskriplu, ano. Jo, jo. ano. je to, je to OK. Jo. Tak. Takže gamer nekončí s jednociferným číslem ve skóre, už se připojuje tady ke skupině <laughs> Five Headů. Kytrých a můžu další otázku. Uh, v za jedna. Hm. Digiart za jedna, dobře. Jaký je rozdíl mezi rastrem a vektorem v digitální kresbě? to vím, no. no. a rozdíl je, že raster má pixely, kdežto vektor může zoomovat do nekonečna. Ano, to ty je správná odpověď. To je Halo, správná ty si odpověď. Ty jsi v tom, tom digiartě. Iva, obrázek tam máme. Já to taky věděl a jsem počkal bez erby. no, Ty jsi starší od Kela, věš? Já jsem tomu nejmladší mezi nimi, víš? Len pár je tisíc, tisíc no. rokov. No, ke podobně, A jo, vlastně, tady jdeme. Ještě mm -hmm. chcem, aby Java už se uklidnil, tak dáme pro něho hadanky za dva. Pre nás. Hadanky za dva. Půjde. Kde najdete řeky bez vody, lesy bez stromů a města bez budov. To mi je povedome. Mm -hmm. To jsem počul už toto. Ano, je to asi pro flákle docela. Hraj v Černobylu. <laughs> Ježíš Jsme. Hm? Mapa? Ano, je to mapa! Hmm. Dobre, uši. Je to mapa. No, jen tam, jak chybělo tam, chybělo tam to, co vyžral javo. Ale mm -hmm. ještě stále tady se může flexit trošičku. <laughs> tak pojďme fotbal dvojka, aby jsme tam mali tři jednotky. Hmm. Tak, fotbal dvojka který tým vyhrál Ligu mistrů UEFA. No, Manchester to je Manchester, Manchester City, City FC, ano. Istanbul ano, ano, tak, tak, tak. Takže Javo další dva body. Hadanka Může vybrat si z těch. Haranka za jedna. Nemotorá, skoro slepý, hlína se mu na nos slepí. Pracuje i v neděli, razí v zemi tunely. Krtek. Hmm. Ano, je to krtek krteček. Která z těch dvou to bude teda, Kelo? Fotbal. Jedna. Fotbal, dobře. Kolik hráčů na každé straně hraje na hřišti v klasickém zápase fotbalu? No to vám nechám chalani. Gaming, <tějme> jak <tějme> si to zabrat, já netuším. <tějme> <Aha>. <tějme> Strategicky tady roznáší ho studu, javo. No. Kolik to bude? <tějme> Kolik? tak já musím 12 je. Já ja odpovídám no. ja na game. Já vím, já se ptám, jest, tak ty to asi Kolik iš, hráčů ne? na každé straně hraje na hřišti v klasickém zápase? Trošku zle položená otázka, protože brankář nemusí být považovaný za hráča, ale je to jeden z hráčů, jedna z hráčů spolu s brankářem. Ano, to je správně. Tak správně, říká se klub zubová jedenáctka, já získá další bod. A jakou otázku zvolíš teď? Javo. O, fuha, já bych dal hádanky za nula. tak dajme no, Bohužel nemám, jako... Dobře, tak jo, dobrý výběr. Který vynález spadá do doby průmyslové revoluce? To je asi hodně, tak stačí říct, když řeknete jeden z nich. Ale to je asi ten nejvíc typický, to je. Nejvíc typický vynález pro dobu průmyslové revoluce. Steam Engine. Jo, no, je to tak, je to párný stroj. Je to stroj. Kelo si připisuje poslední bod této soutěže a pořadí vítězů už je dlouho. Jasné, vítězem dalšího pokoušej štěstí se stává Javo. Děkuji, děkuji. Gratuluji, gratuluji. Gratuluji všem, překvapil si, jak se zachránil. Ten fotbal má zachránil teda zhoši. Já si myslím, že ne, ani jsem ani ho nepotřeboval, ani jsem ho nepotřeboval. 65 bodů, obrovský rozdíl. Tak, je to tady za náma, já ještě jednou děkuji za účast, nad vás to bavilo a Určitě, ještě tady mám skvěle, jednu soutěž, ve který, ve který si můžete zopáknout tady nějakou zábavu, kdybyste chtěli. Je tady vlastně hádání toho, co by na otázky odpověděl z Twitch chat. Vlastně něco jako, Aha. co na to češí, nebo Emily Field. Takže jo? můžeme, můžeme se domluvit na nějaký další čtvrtek, klidně. Jo, to zde jo, Na to to bavilo Těž, tak, těž. tak super, mě taky, mě taky. Jste, skvělý, máte skvělou chemii, viděli jste kámoši. Tak se domluvíme, paráda. Paráda, jinak toho vás bavilo? Jo, jo, To, to byla taká pecka, jak jsem se toho bál, tak nakonec to nebylo až také zle. No. To tak asi, si <laughs> okay. Dole, já... čo, by jsem rozprával, keby som bol v minuse, to je pravda. To je pravda zase. Ja jsem sa mal dobrý v minuse. <laughs> jenom, ty, jenom, ty, nápovědy tam zůstaly trochu první kolo, že? Aha, já jsem hlavně prvé kolo úplně z... nepochopil, jak fungují, ale potom už jsem to, si do to... toho dostal, no. <laughs> musím, to, musím to vysvětlovat asi nějak jako víckrát, no. Ne, no, skoro já ja jsem byl pribrzdený. Počkej, musíš spravit jedno video, kde to vysvětlíš a vždycky pre, uh, tým to pošleš mm -hmm. tým lidem, kteří se jdou zúčastnit, že pozrite sa. tak to funguje a tak toto bude. Hotová věc, vybavené. Pokud si nepochopil, tvoj problém. Jaký <laughs> <laughs> neveřejný tutoriál, jak, toho, jak tutoriál na Twitch chat. No, tak jo. Tak super, tak budu se vás těšit i příště, děkuji ještě jednou. A... Paráda. Jo. Super. Tak, po, po, Naše soutěžící. Jo, jo, vám taky, vám taky. A děkuji samozřejmě Mišce, že, že, vás takhle domluvila. Paráda. Jinak. Uh, děkujeme za pozvání. ty jsi říkal, jo, že jo. ještě jako nikdy se nestalo, že by všichni byli v plusu? Nebo, si, nebo jsem to by pochopil, že si povídal o tady tom? Uh, myslím, že poprvé, že jsem myslel tak, jako že poprvé soutěži jsou všichni Plusu jakože tady jako v tomhle díle, jinak, jinak se většinou zmátoří, no, že to tam pořád <laughs> <laughs> no, vyberou, že Já <laughs> jsem pochopí, si na že... myslel, jak jsme special, tak nic. <laughs> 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 my jsme special, to... to na jako to, 65 mýždý. bodů to je special, ale... Jo? Ale jinak... Jaký <laughs> byl rekord? Máš nějak poznačený? <laughs> já, to, já to nemám, ale myslím si, že Martin tam měl úplně... Já se kouknu, kolik měl on. Mě to totálně rozbil. Tak já vás u... Tak. Všetci ostatní nula, nebo Ej, na 138 bodů. Plný max počet bodů. Martin... Ro... Martin Rota končil se 73. Pů, tak to, keby to by som... ne... ne... U... U... Počuva, to keby som nevymýšlel ne... to s, tom, s tým minimalistom, či minimalismusom, tak som tam... <laughs> jo, to je 8 Kámo, bodou. to je presne tých 8 no. bodů. bodov. <laughs> no. Ach. A keby tak se mi nezobrali no. moju španělku, no. fotbalistku. Yeah. <laughs> <laughs> no. Ale Martin Tro, tak já ho taky tro, že ho to tam přenechával. by yeah. kamarádi strapnil, že jo. <laughs> Velmi dobré. Hezky. Tak jo, G -g -g. já už vás nebudu zdržovat. tím vás, můžete klidně jít, teda pokud je chcete ještě něco říct k tomu. A jak jsem říkal, domluvíme se. Dobré, dobré, díky moc, Ciao. Užijeme Díky, děkuji. ciao. čau. ok, ok. Já to tady vypnu. Momentík. Máme čtvrt na deset, takže máme tři čtvrtě hodiny na Ale? No. Tak můžete mi teďka říct feedback. Já bych se asi kouknul na to kovyho video, že jsem chtěl sledovat už strašně dlouho. Dnes jsme, jsem vedl mlíčňáky, musím říct, že je těžké kontrolovat, už nikdy se na tebe stěžovat nebudu. <laughs> Není to úplně prdel, co? Tak, pouštím alerty. Ty zobrazíš, jindy ti něco dali. Děkuji za stovku, Jumexi, děkuji, děkuji. Prajem dobrý večer, CHCL, jsem aspoň takto v malom brzpět. Pokračuj a držím palce. Děkuji, Mexi, děkuji. Moc to vážím. Hanzo, Honzo a 15 župal, měsíců. Že nemám černohy, tak jsem se stal jedním. Jednu technickou chceš cicku na ote, děkuji jinak. Děkuji, že se oh, ti to, jsem rád, že se ti to líbilo. Odcházím. Oh, Klidně oh. se tady technickou. A Smirkompli, děkuji za... Počkej, Ahoj, tam... dnešní pokoušej Štěstí jsem si velice užil. Děkuji. Líbí se mi obě shows, ale mám radši pokouší štěstí. Mm. Jinak přeji hezký březen. Vždycky to zjíš něco zajímavého, vi, Já to mám taky rád, takový informativní. Jenom ty informace musí být správně, no? Děkuji, děkuji za Rýsa. se dal 50 rád, korun. O čem se ti Dobré se to poslouchalo. Bylo to fajn. Ano, promo na příští týden. Ano, Franta domluvil lidi na příští týden. Příští týden se můžeme těšit na nejznámější VTuberku českého cviček Jan Nyní, Nyní, Jan Nyní, potom Agenták, myslím, si říkal, a koho ještě? Kdo byl ten třetí? Když až otázku někdo se vezme tak mohl by si pak říct správnou odpověď na tu původní otázku. Jo, pardon, pardon. Ten největší počet. jogroví v bratr. Agrahův bratr nejznámější VTuberka a agenták live. A myslím, že bude sociočet, jestli se nemýlem. Myslím, že to jak se podá matematická matematické Já doufám, že příští tvoje, že budeš regulovat slova jako tvojí mámo a tak podobně. Jo, snažím se, no, snažím se. Jo, takže příští týden sociočet. Tady v tomto složení, co jsem říkal. Viděl si už? Česko zasáhlo zemětřesení. Nemáš luk? Nemáš náhodou luk? Prostě, vytáhni luk a ty Tentokrát už to bylo téměř perfektní, Pavle. Ano. Do dalšího dílu by si mohl pozvat Resta, Tomáše Starteru z Cestu a Žalodu. Za mě by to byl skvělý díl Zemze. God. <laughs> to je dobrý složení ty vole. Zase zase out a dva lidi, co ho tam budou šikanovat, super. <laughs> dobrý nápad. Hele, Resto, jsem to nabízel už před nějakou dobou, řekl, že prozatím ne. A. Harta ryská, z toho to bych mohl zkusit, no. <laughs> uh, ty vole, to... Interakce s Torfoodem. Nějaká jiná, než že mě v agrálním chatu označí za komouše, to by bylo... <laughs> to bych celkem bral. Já tu nebyla na novinky, řešil se tohle. Co to je? Jak pomohl Kant proti Sarumanovi, petice řeší problém mužských názvů ulic. Co? So? Otázkou na zrujích ulici v oblasti Rohanského nábřeží, které Praha 8 plánuje opětovat podle filozofů, si chce poradit nová petice. V se navrhuje nahradit filozofy Stolkinovi z země Rohan. Aha. Takže Teodénova ulice, Gwyn ulice, proč ne, proč ne. Myslím, že idiom by taky nebyl špatný. Tyhle idioma, no. Idiom už tady měl být dávno, no. Nebyl tady už náhodou. Hm, kraky, nyní dokončila Terraria stream, já to nebyl, jo. Tady máš tu petici, jsou tam ty navrhované názvy. Já to asi podepisovat nebudu, jako nebudu mi vadit, kdyby se to jmenovalo podle postav z Rohanu. Ale... Jako mělo by to být rozhodnutí obecně, já si myslím si, že... Stěžoval, Není to většinový názor prostě. jen tady děkuji ti za Risa, 65 měsíců. Říkám, že to podepisal, jen jsem myslel, že by to mohlo být vtipný do vole. Jo takhle, aha. OK. Jo jinak ano, o, to, o tom zemětřesení vím no. Já jsem si myslel, že, že to byl nějaký kotel, jenom že vybouchl to třeba a Hele, uvidíme, jo. Dosáhlo dnes předpolednem zemětřesení o síle téměř 4 stupňů. Lidé zaznamenali otřesy a dunění. Epicentrum mělo být v Miroticích na písecku, kde je v tuto chvíli i kolega Jakub Pavelka. Dobrý večer, Jakube. Tak, co ti místní vyprávěli? Dobrý večer. No pro místní to byl určitě šokalé. Já jsem byl taky šokovaný teďka docela. <laughs> má něco na tenhle problém? ta reklama? problém pak žízem. Tohle můžeš, to má nulu. Uf. Jestli má tohle nulu, tak je sládek jednička. Když vás práce baví, dokážete skvělé věci. Nejenom pro ně, protože ty otřesy zaznamenali údajně i lidé uh, žijící v věhlavě, hlavě, která je odsud vzdálená přes 100 km. Původně to zemětřesení mělo mít sílu nějaké 3. Uh, Možná bych hosty nepředstavoval, že Gamera, jeho kamarádi nebo Groovy a neboli agrav brater, přijde mi to takové zvláštní. Jo, jako ano, je to taková moje tendence lidem vlastně méně relevantní lidi nějak spojovat, aby věděli, o koho se jedná, protože ti lidi, kteří nejsou tak známí, tak je nemusou lidi znát a potřebují to slyšet jinak, no. Je to trošičku nemusí vůči tím lidem, ale vlastně je to, je to prostě tak, no. Stupně nakonec, ale odborníci přišli s tím, že bylo silnější. Mělo jít o necelé 4 stupně s epicentrem 18 km pod povrchem. Tak Aha. silné zemětřesení pro území Česka rozhodně není obvyklé. Poslední podobné o síle 3,2 stupně zaznamen zaznamenali seismologové loni v listopadu na Chebsku. My je, jsme Ježíš, stupně... Máry, to slova to ani není něco, co by se dělo jednou za deset let. Jak dopadl ten dort? Hele, v pohodě, dneska jsem si dával. Dneska jsem si dával. Mám s tím problém ten, že... Že se to dá jíst, a ty to musíš zežrat. Takže to můžu zežrat. Tak, hele, já... Já si tady dáchnu. Mně to byl trošku náročnější den. Kafíčko nemám, takže už teď si sednu. GTA 6 trailer recreato to kunl Výborně.

anime. To dělají už dávno tady tohle, to, to není jako, to není jako něco, na čem by bylo moc práce. Co to kurva? Píči tady mu leze, ani nevím co. Agenta Kláš je pak kamaráda od Agrálovo bratra, kdyby lidi nevěděli. A tak agentáka jsme ukazovali hodněkrát ve vole třeba, že jo, to je prostě streamer. Ale jako jo, no. Takže agenták je kamaráda, kamarád, alright. No ty vole, tam byla holá prdel vyloženě. Co? <laughs> Dobře, no. co To kurva, jak tam seděl. <laughs> tam nemá tu nohu. OK. Aha. Kamo tohle byl, tohle byl prostě dědek. Tohle byl dědek, co byl v, jenom v trenkách. Ne v trenkách, ve slipech. Oni to udělali anime čubinu. borci se proměnili bikiny na tričkou prostřed toho. Hej, ona udělal prostě... Ona udělala sex change během toho záběru. No, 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 no. Uvu bajsty. <laughs> uh -huh. můžu mít jeden milion dolarů za to, že jste použili moji podobizdu. Is Being a team. <tějí> Aha. Ježíš, to je odpad. Jediný důvod, proč se na to koukám, že to vyskočilo v tom feedu, je ten, že to je GTA 6. Vlastně jediný důvod, proč se na to klikl. jsem součástí problému. Ach jo. Dobrý. Kolik už má ten trailer vůbec? 179 milionů zlínutí. Extrém. Dobré. Koukneme se teda na to kovio video o San Francisku. Jsem se na to chtěl. Jo, odkaz, jasně, samozřejmě, kámo. Hej, to je prostě jenom jednoduchý filtr, to si můžeš udělat klidně ty sám. Tak běrěš Kia nyní tak jako by ku něj se hodil už dost krát spolu streamovali. Aha. OK, no už je to domluvený, ale Globersko. Litosferické desky se prostě hejbou, buďme rádi, že nejsme na taktonickém zlomu jako San Andreas, oproti tomu jsou naše otřesy, jako když si prdneš do gauče. No to jo, jako to já jsem non stop Tady v Česku vlastně jako, když to porovnáš s ostatníma zeměma, tak tady nikde žádný extrémní problémy nejsou. Tak, já jsem chtěl vidět tady tenhle ten 27 minutový kolos Vodkového. který... A...